tady hodím. Tady to je jakoby druhý díl z toho toho specimátu Z. Minule nám padly dvě majitmáky. Kytky jakoby tak, že hodí lehký podle mě. Doufám, že bych mohl mít takový lehký specimátu. Na tohle to je Z. No, to bych se musel sypat. Kdyby mě padlo zvláme. A no, nyní mi bylo divné, že tady mám jeden gift, ale nejde to otevřít. Jenom inventářem, nebo tady teleportem. Vypneme si titaniky. Dneska bych možná šel otvírat. Pro hologram ketku. YouTube, jaký YouTube? Dobrý. Jo, dva? Možná je to Titanic? Ježiš, oh, no dva tak ty typy. Titanic, Titanic. A ne, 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 jste mi chtěli poslat gift nějaký, tak moje username je Magbosal. Možná to dám i do nějakého shoutu. Я
Так, вот это как мы вставим.